Vážení přátelé, vítám vás u našeho 6. dílu. Už máme samolepky polepený po celém městě, po všech autech, jsme prostě úplně jako strašně interaktivní, fungujeme i na internetu úplně všude, takže nás můžete už úplně nás všude plno. Jo. Taky jsem chtěl říct, že já už jsem zase o rok starší, protože v minulém dílu mi bylo 36, teď už je mi 37, takže to je bohužel jako asi vidět. A další věc co, tak mám nový brejle, takže dneska už mi to nebude padat do ovčice ani do masa, takže je to super, že na to dneska i uvidím. Takže těšte se, dnešní jídlo bude fantastický, hovězí stroganov, zero stroganov podle mámy Kosánové, což je moje matka, která mě před těma 37 lety splodila. Takže podle ní si dneska uděláme tohle jídlo, protože ona mi ho kdysi dávno udělala a mě to zachutnalo, takže hlavně z toho nepřiberete. Zachovává to stejný ten systém toho stroganova, takže se na to těším a jdeme na to. Tak, udělali jsme si hovězí nudličky, které jsme si takhle krásně, prostě zadní hovězí, 500 gramů, takhle jsme si to krásně nařezali na nudličky. A první, co uděláme, samozřejmě klasicky, vezmeme pepř a krásně takhle kolem dokola opepříme, pak to takhle hezky zamícháme, aby to tam bylo ten pepř. Ještě jednou, protože toho se prostě nesmíme bát. Jo. Zase to tam promíchám pěkně, vezmu si sůl a osolím. A promíchám. Super, nechám takhle odležet, umyju si pazouru, vezmu olej a do rozpálený pánve nalijeme olej. Stáhneme si to na 7, to stačí. A teď důležitá věc, co uděláme dál. Další podstatná věc je, že si vezmu špaldovou mouku, kterou my diabetici můžeme, a takhle hezky si to maso tou moukou zasypu. Teď to takhle hezky pelnu, spojím to, aby to tam bylo spolu. Jo, stačí takhle jenom lehce, ale aby to tam prostě bylo, jo. Tak. Super. Ještě trošičku. Takhle krásně, jo. Aby jsme to prostě měli obalený v té mouce. Protože to dneska budeme dělat s hranolkama, tak jsme si připravili vagón hranolek, protože tady dneska je několik lidí ještě i na dívání, dneska máme publikum, dneska máme jako jeden zero cukru, takže prostě tady máme dneska diváky. Jedna přijde později, jeden už je tady a teď tam prostě dám ten kýbl, prostě obrovský z těch hranolek, jo, aby se každý ještě tak nažral, protože masa, že jo, musíme šetřit, tak musíme tam dát taky trošku těch hranolek. Takže jdu je tam jebnout. Už je tam mladá paní, můžeme si tykat. Zatímco co se nám tam rozehřává olej, navržíme si cibuli. Cibuli už jsem si voloupal, že jo, klasicky, nebudu ji loupat tady před vámi. Takže už to máme voloupaný, máme ji udělaný na půlky a teď si takhle ještě rozvíznu tu půlku na půlku a takovýhle krásný si uděláme koustíčky. Tak, zase takhle, rozvíznu ji na půl a jedu, jo. Víte, jak mám ty nový brejle, tak ani nepláču ty cibule, ale oni jsou asi nějaký zvocelný, nebo co, já nevím. Tak za ty plechy by měly být, jo. Šel jsem na masopust s brejlema, odešel jsem bez brejlí, stalo mě to jenom 8, je to pecka. Dobrý, máme nařezanou cibuli, tu si zatím dáme tady na talířek pěkně, jo. Tak. Bez cibule to není ono, jo. Hele, za prvý, cibule má chuť a za druhý den víte, že jste jí měli, že jo, což je důležitý, jo. A bez pořádného prdu není dobrý den. Tak, super. A jdeme si tam pěkně dát to masíčko, jo. Teď je důležitá jedna věc. To maso se tam bude dávat po částech, jo. Nesmíme ho tam dát všechno najednou, protože se to jinak prostě nezatahne, jo. Chceme ho tam dát třeba jenom na 2 minutky, jo. Jo, dám tam takhle hrstku. A ta se teď bude dělat, jo. A tohle odložím, dám na to, jo. Musí se to dělat tak prostě postupně, jo. To vydržíte. Chvilku. Pak se zase nažerete, tak jo, takže to pohodí.
Horší je, že Sparta prohrává 2-0 v Třinci, vole, to mě jinak by to bylo v pohodě, vole. Tak, poslední várku masa si vyndáme a do toho výpejku, který nám zůstane pěkně, který nám takhle zůstane krásně v té pánvi, si dáme ty další věci teď, jo. Maso si necháme takhle odpočinout vedle na talíři, jo. Máme tam ten výpek teď nechaný v té pánvi, do toho si teď dáme tu naši nafezenou cibuli krásně, jo. Stáhneme si to, protože ta cibule, bacha na to, cibule nesmí být přetažená, žádná, jako když ji děláte na guláš, aby to bylo nějaký tmavý nebo už zasmažený, ne. Dáme jenom do sklovata, jo, prostě hezky jenom zatáhnu, jo. Takže si to stáhnu. Jsem se dneska snažil totiž dělat krásný, jakoby tohle krásné jídlo, protože měla přijít jakoby moje můza v životě jako krásná dívka, že jo, do které jsem jako dřív byl zamilována. Jsme se viděli a ona se na mě vykašlala, takže teď jsem trošku nastavený, budu to vařit po svým, ale teď to téma bude ostrý, vole. Tak jdem na to. Dávám cibuli. Chvilku ji necháme zatáhnout. Další věc, co uděláme. Máme tady tu dijonskou hořčici, jo. Bacha na to, jak jsem už říkal několika pořadech předtím, jo, ta dijonská je pro nás důležitá, protože má hovno cukr. A pěkně ji opatláme tímto maso, jo. Teď to jdeme udělat. Pěkně to v tom zamícháme. Jo, a necháme to potom zase odstavit, jo, chvilku. Tak. Jo, takhle to máme, necháme to tam zase chvilku bejt, jo. Mezi tím máme hotové hranolky, tak si je tady vytáhneme z krmáče. Tak, pěkně, podívej se, jak se to na nás směje. Takhle si je tam pěkně si je tam dáme. Pěkně takhle osolím. Jinak, tyhle hranolky můžeme, protože se dělaly na sucho, žádný voleje, žádný friťáky, dělalo se to prostě v troubě, na 200 stupňů, do zlatova, je to v pohodě. My jsme se vrátili k vaření. Cibuli máme zataženou a přidáme co? Přidáme los champignons, jo? Potom, co máme vylistovaný ty naše skvělý žampionky, jo? Přidáváme los rejskos protlakos, jo? Musíme tam dát samozřejmě vodu, protože bez toho by nám to bylo hovnoplatný. Takže ji tam takhle nalejeme a promícháme. Jo? Takhle hezky se to tam zatáhne. Taky, proč jsme to maso dělali odděleně, jo? Protože když ho tam bylo najednou hrozně moc, tak se to začne vařit místo, aby se to smažilo. A z toho je to za hovno, jo? Takže proto se tam dává po těch kouskách, jo? Jsem vám chtěl říct na začátku, ale byl jsem nějaký jakoby ve formě klasický čtvrteční, to znamená, že jsem byl úplně v prdeli, jako. Takže tak. A totiž pátky mám volný, já učím jenom do čtvrtka vždycky a ve čtvrtek večer mi jdete, abyste to věděli, tak točí se to vždycky ve čtvrtek večer, jednou bajvoko za 3 týdny, jo. A to už je prostě pro mě velká lobotomie potom. Tak, ještě jsme to trošku podali tou vodičkou, zamíchám to, podívej se na to, jo. To pěkný, ne? A to tam ještě není ta smetana. Za chvilku tam dáme smetanu, ještě. A pak tam vrátíme to naše skvělé maso. Hlavně skvělý je, že bychom to vlastně udělali krásně do toho výpeku, jo. Důležité je to zpátky do té pánvy od toho výpeku, protože pak je to dobrý. Bacha, spálí si pardel o hranolky. Takže tak. Jo. Tak. Tak, teď tam dáme smetanu. Smetanu vlastně jakoby my můžeme a nesmí to být ta 33, aby nám rostl bajboch, jo. My musíme prostě tu 12, takže si ji tam dáme. Nevadí to, hlídat hlavně, aby se nesazila, jo. Tak. Stáhneme si to na tu 6, aby se nám ta smetana prostě nesazila, jo, takže všecko pomaličku, takhle hezky. Tak, ještě si vezmu trošku soli. Osolím to trošku, jo. Vezmu si klasický pepř, zase osolím, teda opepřím, jo. Pepřem určitě nesolím, tyhle. Zamíchám. No. A už se blíží vyvrcholení.
Takže to bude dobrý. Takže tam, a to je to, že tam dáváme zpátky tu naší kravičku. Tak. Pěkně ji tam takhle dáme. I s tou šťávou, jo, podívej se na to, jak to tam krásně jde, jo, ta šťávička. To je to, co my chceme. To je to, co nám ucpává ty cévy a co nám kurva chutná. Tak. Pěkně to tam spolu spojíme. Tak. Protože ten protlak byl trošku hovčí, dáme tam trošku ty čekanky, ale trošičku jenom, jo. Tak, čekankový sledidlo, jo, to je to, co taky můžeme, takže super. A ještě trošku osolím. Připravíme si talíře. Já už napsala. Tak, tady to vypínáme. Tak, hotovo. Takže máme hotovo. Je to tady tenhle ten Zero Stroganov podle mámy Kosánový, se to bude jmenovat. A doufám, že vám to všem bude chutnat. Myslím, že si to dokážete všichni udělat doma sami. Takže mějte se dobře, mějte se krásně a odebírejte, lajkujte a uvidíme se zase zhruba za měsíc. Uvidíme, jak to rychle tady pan kapitán Happy nastříhá. Takže sledujte to. Ty, kdo dostali ode mě samolepky, tak na to zamíříte tím mobilem a hned se vám to objeví, hned jak to tam bude, jo. Takže super, dík, čau. Bacha, je tam cibule, tak ať vám potom zítra není těžko, volové.